Ledovcovým karům se tady v Krkonoších neřekne jinak než jámy. Určitě znáte Úpskou jámu, Lapské či Kotelní jámy, nebo Sněžné jámy na polské straně pohoří. Jsou to kolébky pradávných ledovců a místa, kde je nejbohatší příroda z celých Krkonoš. Kolem Sněžky se nachází hned několik ledovcových karů. Ten obrovský amfiteátr přímo za námi, to je Úpská jáma i s pověstnou Krakonošovou zahrádkou. A kde to přesně je, prosím tě? Je to ten široký zelený pás horských luk přímo pod skalami. V dávných dobách ledových se na některých závětrných svazích Krkonoš hromadily obrovské spousty sněhu a pomalu se měnily v ledovou hmotu. To byl zrod ledovců. Led pracuje na povrchu hory jako dokonalý sochař nebo řezbář. Ledovec klouže pomalu dolů a přitom trhá, láme a obrušuje povrch terénu pod sebou a kolem sebe. Dole v údolí pak ty haldy kamení a půdy hromadí do různých tvarů, kterým se říká ledovcové morény. Na ty bych se ráda podívala. Musíš počkat, až se budeme ze Sněžky vracet. Ledovcové morény jsou v obřím dole, ale nejspíš si jich ani nevšimneš, protože zarostly loukou nebo lesem. Kolik ledovců vlastně v Krkonoších bylo a kde ještě ledovcové kary najdeme? Celkem jich tady je přes 30, ale těch nápadných je jen 12. V západních Krkonoších jsou další, Lapské a Kotelní jámy a na polské straně Černý kotel nebo Sněžné jámy. Ty jsou vůbec jedny z nejatraktivnějších. Žulové stěny tady spadají do hloubky až 300 metrů. Tady mají Krkonoše ten pravý velehorský ráz.